ahoj, já tě vítám u mě na kanále, ode mě z obýváku tentokrát. A dneska se podíváme na doporučení knížek ode mě pro vás. A je to kvůli tomu, že my předěláváme knihovnu doma, tak jsem měla možnost podívat se na knížky, které jsem v posledních měsících přečetla. Musím se přiznat, že kvůli studiu teďkon moc beletrii nečtu, ale i tak bych vám ráda doporučila nějaké knížky. Hned na úvod říkám, že jsem začátečník v natáčení videí, takže pokud se někdy zadrhnu, tak mi to prosím omluvte. Každopádně knížky mám tady vyskládaný vedle sebe a budu je brát tak, jak mi přijdou pod ruku a vrhneme se na to. Tak první knížku, kterou bych vám chtěla představit, je knížka Harry Potter a Kámen mudrců. Máme tady to nové ilustrované vydání. Ty ilustrace se mi moc líbí. Vám takhle chválně ukážu. Já ji aktuálně na svém kanále přečítám svým dětem ze třídy a musím říct, že ačkoliv jsem fanoušek filmů Harryho Pottera, tak knížky jsem nikdy nečetla, takže je to i pro mě premiéra a vzhledem k tomu, že partner má doma všechny, tak se možná na kanále objeví čtení všech těch knížek. Takže jestli máte rádi Harryho Pottera, tak doporučuji určitě přečíst. Tak, další knížka, ta už je pro větší děti, tak to je Velký Gatsby a Francis Scott Fitzgerald. Určitě taky znáte, bylo to sfilmovaný, mně se ta knížka moc líbí, jsou tam taky černozlatý ilustrace, což já bych upřímně nemusela mít, ale knížka je psaná větším písmem, takže to není nic problematického, pokud nemáte rádi taky ty malinkatý písmenka, není až tak silná a dá se přečíst na jeden nádech. Pokud máte rádi trošičku romantiku a ten film, tak určitě doporučuji přečíst. Tak, pak tady mám knížku Mengeleho děvče a autorkou je Viola Štern Fischerová a Veronika Homolová-Tótová. Je to vlastně příběh o dívce, která přežila 4 koncentrační tábory. A já osobně mám tematiku holokaustu a druhé světové války moc ráda, takže já ty knížky celkem vyhledávám. Každopádně myslím si, že tahle knížka není pro slabší povahy, protože jsou tam dost často popisovány věci, které v člověku zanechají nějakou stopu, takže doporučuji spíš tak kolem 15 a výš. Ale pokud máte žaludek a pokud se toho nebojíte, tak určitě si můžete přečíst. Myslím si, že knížky o holokaustu by se číst měly i v dnešní době, protože tím v uvozovkách vyvarováváme se něčemu, co se může stát a může se opakovat. Tak. Pak bychom se vrhli na sérii 5 knížek, z níž já vám tady ukážu 3. První tou knížkou, kterou tady bohužel nemám a mám ji v telefonu v PDF-ku, tak jsou Andělé a démoni od Dana Browna. Celá ta série vlastně jí provází Robert Langdon, což je profesor religionistiky a symboliky, který se různě zaplétá do různých případů a pomáhá je vyřešit pomocí právě výkladu těch různých náboženských symbolů a podobně. Jak jsem řekla, první knihou jsou Andělé a démoni, já tady mám druhý díl, který ještě než začnu mluvit o tom druhém díle, tak díly mají jinou tematiku a jediné, co je pro vás, je právě ten Robert Langdon. Každopádně, určitě všichni znáte Šifra mistra Leonarda, bylo to i sfilmované, stejně tak jako Andělé a démoni. Pozor pro fanoušky těchto filmů, první bylo natočeno Šifra mistra Leonarda, ale knižně vyšla první Andělé a démoni. Takže pokud hodláte číst knížky, tak doporučuji přečíst si nejdřív Andělé a démoni a potom Šifru mistra Leonarda.
jsou to knížky silnějšího charakteru, ale musím říct, že jakmile se do nich začtete, tak budete mít problém je odložit. Tak, to byl druhý díl. Třetí díl, Ztracený symbol. To je zatím s posledním dílem jediná knížka, která nebyla natočená, přestože film podle této knížky natočený měl být, už byl i scénář hotový, ale nakonec se od toho upustilo, zejména proto, že děj se odehrává ve Washingtonu a podle autora by ten film nemusel být tak populární jako předcházející díly, které se odehrávají v Evropě. Musím říct, že na začátku jsem se do té knížky nemohla moc začíst, protože přece jenom to právě na území Ameriky, ale musím říct, že nakonec mě ta knížka velice překvapila a musím ji jenom doporučit. Čtvrtý díl tu opět nemám a čtvrtým dílem je Inferno. Inferno určitě znáte i zfilmovaný, myslím si, že všichni fanoušci Roberta Langdona a Dana Browna ten film viděli. Já osobně musím říct, že mě se film moc nelíbil, protože se mi zdá, že ten děj se velice od knížky liší, ale nechci vám říkat v čem a jak. Přečtěte si to a uvidíte, ale musím říct, že ta knížka mě donutila mnohem víc přemýšlet než ten film. Každopádně, vrhneme se na poslední díl z této série a to je Počátek. Ta knížka vyšla, mám takový dojem, v roce 2019, ne, 2018. V Čechách vyšla 2018. Já jsem ji četla tedy až minulý rok. Ten příběh je tady zase o trošičku jinačí, tentokrát neřešíme žádnou záhadu, kde by někdo zemřel a kde by Langdon někomu napomáhal. Tady se vlastně Langdon snaží zjistit, proč zemřel jeho přítel a dostává se do také velké záhady. Už samotný název Počátek naznačuje, o čem to dílo bude a musím říct, že ačkoliv já osobně nejsem až tak nábožensky založena, tak myslím si, že ta knížka i pro člověka, který věří a že tyhle knížky, tahle série knížek je pro všechny, kteří mají rádi tajemno a nějakou tu náboženskou symboliku a vůbec symboliku vůbec, protože těch symbolů je v našem životě skryto hodně. A musím říct, že tohle je jedna ze sérií, kdy dychtivě očekávám každou další knížku. Tak. Pak tady mám trošičku jinačí knížku a to je 5 jazyků lásky od Garyho Chapmana. Já jsem tu knížku dostala k Vánocům, přála jsem si ji, protože mě to zajímalo. Už jsem ji dřív měla půjčenou a něco jsem z ní četla, docela mě to zaujalo, tak jsem ji chtěla mít doma. Celkově ta knížka tvrdí, že každý člověk má 5 jazyků lásky, kterými dává najevo svoji pozornost k druhému a každý ten jazyk lásky se něčím vyznačuje. Těch jazyků je tedy 5 a každý z nás má ten jazyk jiný. A já třeba osobně jsem tu knížku četla právě proto, abych třeba měla hezčí vztahy s lidmi z okolí, protože tuhle knížku a to, co se z ní dozvíte, můžete uplatnit nejenom na vztahy mezi partnery, ale i vztahy třeba s rodiči, s dětmi, se sourozenci a podobně. Protože jakmile vám někdo říká, že vás má rád a v uvozovkách to říká jiným jazykem lásky, než byste schopni rozumět, tak pak dochází k těm neschodám a konfliktům. Takže za mě krásná knížka, všechno je srozumitelně vysvětlený. Vidíte, že já tam mám dosti zatržených věcí, tady zrovna prázdná stránka, dosti zatržených věcí a poznámek, který si chci do budoucna zapamatovat. A musím říct, že čte se to rychle, máte to třeba za 4 hodinky, možná i míň, a
můžu to jenom doporučit. Pak tady mám knížku, kterou mám rozečtenou, ale už jsem skoro na konci, a to je Poslední dopis od tvé lásky od Jojo Moyesové. Sérii knížek od této autorky mám hodně ráda. Jsou to takové romantické oddechovky, takže pro všechny, kteří máte rádi romantiku a příběhy plné lásky, můžu jenom doporučit. Já tady u sebe v knihovně ji zrovna nemám, mám ji ještě u rodičů, ale četla jsem od této autorky Než jsem tě poznala, Život po tobě i sama sebou. To je taková série, kterou provází jedna hrdinka a popisuje to příběh jejího života. Každopádně ona má těch příběhů mnohem víc. Tohle je třeba Poslední dopis od tvé lásky, kde je taká zamotaná situace mezi milenci a musím říct, že ona dokáže popsat příběh hodně realisticky. Člověk má pocit, že to úplně vidí před očima, že to zažívá, veškeré ty pocity prožívá s tím hrdinou, takže za mě můžu doporučit všem, kteří máte rádi romantiku. Tak. A pak tady mám poslední 4 knížky, které vám můžu doporučit. Jsou to 4 knížky od jedné autorky. Začnu tou, kterou jsem četla úplně první, a to je Hana od Aleny Mornsteinový. To je autorka tohoto století a musím říct, že je v poslední době moje z nejoblíbenějších autorek. Těším se, až vyjde nová knížka. A musím říct, že všechny ty knížky jsou zaměřeny na nějakou časovou éru Československa. 3 z nich jsou zaměřeny, vlastně 2 z nich jsou zaměřeny do období holokaustu a věcí s druhou světovou válkou spojené, a 2 z nich jsou spojené s obdobím komunismu. Každopádně Hana vypráví příběh malé holčičky a její tety, kterých se nějakým způsobem dotkne válka a morová epidemie. Musím říct, že v momentě, když jsem ji měla půjčenou poprvé a přečetla jsem ji, tak naprostá jednička, obrečela jsem to a okamžitě jsem běžela do knihkupectví pro další knížku. Mimochodem, tohle je v pořadí je vydaná jako 3. ta knížka. Mám tady ještě Slepou mapu. Jak jsem říkala, tak to je právě ta druhá, která je zaměřená na holokaust. Je to příběh 3 generací jedné rodiny a toho, jak oni prožívají svůj život, ty 3 generace, válku a podobně. Musím říct, že opět u téhle knížky nenecháte suchý očičko na konci, budete potřebovat kapesníčky, ale je to hezky popsaný, jak ta knížka má sice jakoby menší písmenka a je poměrně silná, ale opravdu se od ní neodpoutáte. Jakmile začnete číst, tak ji přečtete skoro na první dobrou a zas musím říct, že je to ale pro silnější povahy. Asi bych to nečetla úplně ve věku pod 10 let, ale na těch 10 bych už asi možná mohla, spíš kolem těch 15 bych řekla. Pak jsem četla knížku Hotýlek od té samé autorky. Ta vypráví o rodině, která si pořídila hotýlek a o situacích, které vlastně nastávají navzdory různým dějovým obdobím. Musím říct, že ze všech 4 knížek, které od ní mám doma, tak se mi Hotýlek líbil úplně nejmíň. Asi proto, že mě úplně nenadchnul ten děj. Ale, jak říkám, každému sedne něco jiného a myslím si, že jen za přečtení to stojí. Určitě to není knížka, kterou bych úplně nedoporučila. Já osobně říkám, že byla fajn, ale ne natolik, abych ji třeba četla 2x, 3x, 4x za sebou. No a pro dnešek poslední knížka a také poslední knížka, kterou zatím autorka napsala, jsou Tiché roky a je to vyprávění právě o jedné rodině
o problematice s dcerou a o tom, co se stane, když se snažíte zatajit pravdu. Musím říct, že tuhle knížku jsem přečetla na jeden nádech, měla jsem ji asi za den přečtenou a četla jsem ji loni v létě a nemůžu se dočkat, až autorka vydá další knížku. Tak, za mě to bylo pro dnešek všechno. Já se určitě těším u další části, kdy vám představím třeba další knížky, až budeme mít knihovnu zrekonstruovanou. Klidně vám představím i knížky, které nejsou moje, ale jsou partnera, které jsou takovýho víc fantasy stylu, nebo naopak různě takový jako styl Zaklínač a třeba Hunger Games a tak podobně, když takhle jako koukám, já tam koukám do té knihovny. Ale určitě mi neváhejte pod video napsat i třeba, jaký knížky čtete rádi vy a můžeme si vzájemně knížky doporučit. Tak jo, tak se mějte, ahoj!